Ahoj děti, na straně 55 jsme se propočítali ke čtvrtému cvičení. Příklady na odčítání, odčítání od celých desítek. To jsme si vysvětlovali v předchozím cvičení, uvidíme, jak jste pochopili. Nejdříve krátká matematická rozcvička. Tak, 90 minus 6. Hele, tady si půjčte desítku, jo? To vám pomůže. Rovná se?

76. 90 minus 6. Výsledek? Rovná se? 84. Tak tohle bylo na rozpočítání. Nyní pomalu a v klidu pěkně vyřešte celé čtvrté cvičení. Prosím, přerušte video. Děkuji. Slibované řešení. Zmenšíme. Tak, přečteme si zadání. Nejdříve tady je počítej. Tak, vyřešíme tuto část. Výsledky. První sloupeček 57, 67, 77, 98, 88, 78. To už je druhý sloupeček. Třetí sloupeček 96, 94, 92. Čtvrtý, 84, 83, 82. A poslední, pátý, 53, 65, 74. Tak to jsme udělali první část. No a máme tady něco žlutě, takže podle jakého pravidla? Výsledky příkladů, které jsou větší než 80 a zároveň menší než 100, vybarví žlutě. Takže větší